V letošním roce se na městském úřadě nepředávala pouze závěrečná vysvědčení. Ocenění za vítězství ve výtvarné soutěži, která je každoročně součástí Lesnického dne v Ralsku, převzala žákyně 9. třídy základní školy a mateřské školy pod Ralskem Karolína Hauserová s rukou ředitele místní divize vojenských lesů Romana Vohradského. Letošním motivem soutěže byl Ježiček, tvůj průvodce lesem a přihlásili se do ní desítky českolipských dětí. Karolína, jejíž výtvarná práce byla porotci označena za vítěznou, tak získala tablet Lenovo.